Ahoj všichni, tady Martin a vítejte u série, kde rozum vítězí nad hloupostí, like a sir. Dnes tu máme top 5 nejnebezpečnějších sportů a do nich jsem nepočítal všechny možné extrémní sporty, protože ono skákání padákem a různý takový ty šílenosti, slongboardy a vrhání se z kopců a zorbing a všechny možný takovýhle ptákoviny, o nich se očekává, že jsou nebezpečné a že můžete při nich přijít o život nebo se hodně nepěkně zranit. Pak tu ale máme mnohé další sporty, klasické sporty, které mají už mnohaletou tradici. No a jaksi i v nich hrozí mnohá nebezpečí. A o nich si dnes povíme. Na pátém místě tu máme lezení po skalách, potažmo lezení do jeskyní, které neprovozují sice většinou sportovci, ale tak třeba různí archeologové a tak dále. Asi je jasný, co je nebezpečný na lezení po skalách. Ono, to, že byste se nějak zranili, za stolik nehrozí, spíš se můžete tak odřít, no a nebo prostě spadnout. A to bolí. Většinou se ale nic naštěstí nestane, protože prostě lidé, co toto provozují, jsou velice opatrní. Na čtvrtém místě máme americký fotbal a v případě Evropy rugby a zároveň s hokejem. Tyto sporty jsou týmové s mnohaletou tradicí a i když cílem hráčů je dostat puk nebo míč na určené místo, tak jaksi hodně hráčů při tomto pokusu o splnění cíle přijde o zuby, zlomí si žebra nebo jinou část těla a mnohdy někoho odnesou na nosítkách. Na třetím místě tu máme gymnastiku, potažmo rastleskávačky. Ano, můžete říkat, že to není sport, ale definice sportu je, že jakákoliv fyzická aktivita, která vyžaduje nějaké úsilí a zkušenosti, společně s možností soutěžení, tak je sport. Takže proto by se tam dali počítat i šachy a mnohé další, ale tato definice je prostě vágní trošku. Ale v případě rozleskávače si můžete říkat, co to je, akorát tam se nakrucujou hezky. No ale skutečností je, že například právě v Americe je to hodně braný vážně a ty holky tam každý den třeba 2 hodiny cvičejí. A musí být v opravdu skvělý formě za A, aby hezky vypadali, za B, aby zvládli někoho uzvednout a dělat ty různý akrobatické kousky. A stejně tak jako v případě gymnastiky, prostě hrozí, že si něco zlomíte, vyvrtnete, nebo prostě něco uděláte při nějakém z těch prostocviků. Na druhém místě tu máme ježdění na koni a v horším případě na bíku. V případě koně se moc úrazů nestává. Skutečnost je, ale že když už se nějaký stane, tak to stojí za to. Například mé mámě se stalo, že když jela na koni a spadla z něj za svých mladších let, tak jí zlomil obratel, protože jí ten kůň prostě zalehl. No a takové věci se prostě dějí. Když spadnete ze koně, tak to nevěstí nic dobrého, protože ten kůň vás prostě může ještě pošlapat, nakopnout a kdo ví co ještě. Když se podíváte na Velkou Pardubickou, tak tam se většinou stane, že tam někdo spadne z koně, potažmo občas se stane katastrofa, že spadne víc lidí z koně. No a bolí to. V případě bíka je to ještě horší, protože má ostré rohy a ten bík vám chce ublížit na rozdíl od chudáčka koně. A tak vás třeba může napíchnout a smrtit, nebo prostě zase pošlapat, zadupat, cokoliv. Na prvním místě tu máme vodní sporty jako potápění a surfování. Na prvním místě to padlo, protože můj největší strach je z zadušení, potažmo tedy z utopení. To je můj největší strach. A v případě potápění s kyslíkovou bombou, nebo se teda se vzduchovou bombou, tak jak si hrozí, že se může stát nějaká nehoda s tím přívodem plynu a že se tam takhle třeba v nějakých 50 metrech zadusíte? Nebo v horším případě by se mohlo stát, že připluje nějaký žralok nebo cokoliv nebezpečného, co vás smete a sežere, rozkouše, nebo prostě vás může vzít třeba proud. A v případě surfování, tam ani nemáte žádné pojistky ohledně toho, když se ocitnete pod vodou, tam prostě doufáte, že vás vlna nesemele. Když se vám to podaří, tak jste v pohodě, když ne, tak to máte blbý. Bonusem v téhle epizodě je box a wrestling.
Ale ty jsem právě nezařadil do základního žebříčku, protože prostě tyto sporty mají v základu dané, že se lidi při nich zraňují a úmyslně. A cílem je teda zranit soupeře, takže prostě tady se s tím počítá, že se někdo ublíží a že někoho odveze sanitka a tak podobně. Takže zlomeniny a knockouty a všechno možné je tu na denním pořádku. To by bylo vše k tématu epizody. Nyní přejdeme k Ask Sir, neboli k části, kdy vám odpovídám na vaše otázky, co jste napsali k minulé epizodě s hashtagem Ask Sir do komentářů. Takže jestli chcete, abych v příští epizodě odpověděl na vaše otázky, tak pište do komentářů hashtag Ask Sir a nějakou otázku, přičemž ty nejlepší vyberu. Kilak jedna se ptá, budeš točit tutoriály? Videogeek byl jeden takový velký tutoriál, jestli víš o tom, že jsem dělal Videogeeka, tak na kanálu Real Geek, tam nějakých 22 epizod či co, a potom jsem dělal ještě teďka nedávno speciální sérii o akčních kamerách, z níž hodlám udělat takový speciální střih, který bych třeba hodil sem nebo tak něco. Každopádně, ovšem se dozvíš třeba na Facebooku, na Facebook stránce Videogeek. A nějak jako nějaký extra speciální tutoriály, možná v rámci Videogeeka. Klubko Vlny se ptá, povedz něco po slovensky. Hej, prepáč. Ale já nevím, co bych rozprával. Filip Dvořák se ptá, jak se jmenuje ta panda v pozadí? Ta panda nemá jméno. Každopádně z panda se rýmuje Vanda, a nebo bych tu pandu mohl pojmenovat podle dívky, co mi dala. Takže Lucka. A nebo ji prostě nechám bez jména. Proč máš vedle se ptá? Budou videa častěji? Ano, díky tomu, že jsem překročil 2000 odběratelů, tak mám v plánu točit 2 videa týdně, přičemž v neděli by bylo klasické dlouhé video, na které jste zvyklí, a ve čtvrtek by byla takzvaná minutka. Co to bude? To se brzy dozvíte. Ale závisí to na tom, abych si tady dodělal takový kout, ve kterém bych to natáčel, takže třeba za takový měsíc by to mohlo být, protože teďka bude fakt náročná škola. A to by bylo pro dnešek naprosto vše. Doufám, že se vám to líbilo, pokud ano, tak nezapomeňte zanechat like, a pokud chcete do budoucna více epizod, tak nezapomeňte tato videa sdílet mezi svými přáteli, abyste mi tak trochu dopomohli větší divácké základně. Jinak pokud máte jakýkoliv dotaz, tak pište do komentářů. Stejně tak mě zajímá i váš názor na to, co je nejnebezpečnější sport na světě. A u nějaké příští epizody, na viděnou. Vidíte tady tohleto? Já jsem si nechal zarámovat svůj plakát z dokumentu, co jsem točil ve škole. A mimo jiné, můžete ho vidět tady na kanále. V zajetí rychlosti.